Zdravím vás, přátelé, u mého tesařského okénka. Já jsem Pepa, jsem tesař a dneska si koukneme na častou chybu, když se dělá zateplení střechy. A to je to, že v místech té pozadnice se nacpe izolace tím, že pak tady chybí prostor. Je to tady prostě na fest. Což je velká chyba, jednak izolace je zmáčknutá, takže nemá ty odpovídající tepelní vlastnosti, tepelně izolační vlastnosti. A další problém je, že zabrání proudění vzduchu, který vlastně tu střechu ochlazuje. Takže v létě tam může být v podkroví větší horko. Takže tady na to je potřeba si dát pozor, když vám někdo dělá izolaci tepelnou, aby se tady to nestávalo. Taky samozřejmě další věc, když bude stýkat voda, tady se dostane ke krajím, zateče podláť, může to tam hnít, ta kontralať. Takže to je taková další věc. Takže díky, pokud se vám to líbilo, tak dejte like, odběr, pokud máte nějaké další dotazy, neváhejte, napište do komentáře, já vám odpovím. Tak tesařině, ahoj.